čas. Chtěla bych vás pozvat do klubu Magic v Turnově 21.9.2013. Jsou to sobotu, momentálně. A my jen doufáme, že neskončíme tak jako včerejší show. Do rána, piču. Magic Turnov uvádí Abde a Charlotte live. Abde a Charlotte live. Sobota 21. září. Zazní hity jako Do rána nebo Maximum a rozhodně i poslední. Vstup do 22 hodin za 50 korun po 22.70. Dnes jedem do rána, žijeme non-stop, žádný stres, zábava, začneme vodkou. Akce na baru Kuba Libre za 44 a Maxi Kuba Libre Kýbl za 299. Za mixážním pultem dvojice DJů, DJ Jirka Vondra z Rádia Kiss Delta a rezident DJ Momo. Sobota 21. září. Magic Turnov. Abde a Charlotte Lai. Kuba Libre za 44 a Maxi Kuba Libre Kýbl za 299.